Podnikáte? Máte květinářství? Prodáváte na farmářském trhu? Nebo jste řemeslníkem či obchodníkem v terénu? A neschází vám něco? Tady je vaše kytička. Můžu zaplatit kartou? Ne, tady to nejde. To je škoda, tak díky za snahu. No, možná příště. Tak, bude to za 29 korun. A berete karty? Bohužel karty neberu. A tak to mě mrzí. Naschledanou. Naschledanou. Tak, tady mísa za 350. Ale já mám jenom kartu. To u mě platit nejde. Takže si asi nic nekoupím. Snad příště. No, možná příště. Je váš zákazník bez hotovosti a chce platit kartou? Proč ještě nepoužíváte chytrou platbu od O2? Budete platit kartou? Ano. Výborně. 299 korunek, tablet, terminál a ještě váš PIN. Tak. A je to. Děkuji. Děkuji vám. Naschledanou. Ještě tu kytku. Tady je váš meloun. Aha. Takže to bude kartičkou. Děkuji. To máme 29 korun. Přiložte kartu. A je to. Moc díky. Příště naschledanou. Naschledanou. Ano, bude to kartou, děkuji. Je to za 350. Tak, tablet. Terminál. Zadejte váš PIN, prosím. Jo, tak. A už to je. Dobře, díky za nákup. Díky a naschledanou. Naschledanou. Chcete, aby i váš zákazník nakoupil a odešel spokojený? S chytrou platbou od O2 dokážete přijímat platby kartou a NFC mobilním telefonem. O2.